Ahoj, já jsem Hanka a vítám vás u tohohle videa, kde se spolu podíváme na pár frází a vět, které se vám budou určitě hodit v té angličtině a s velkou pravděpodobností jste se je ve škole vůbec neučili. Vybrala jsem fráze, hlavně na které jsme narazili se studentama a oni vůbec nevěděli, co to znamená, nebo naopak nevěděli, jak nějakou věc z češtiny říct anglicky. Tak a vrhneme se rovnou na to. Jako první tady mám něco na zahřátí a to je prostá odpověď na děkuji, takže jak byste řekli není zač. Schválně si to fakt zkuste doma říct, jak by to bylo. Jak by bylo není zač anglicky. No, možná některý z vás řekli frázi you're welcome. To je docela běžná fráze, ale já když jsem ji nedávno vybalila na jednu skupinku, co učím, jsou teda začátečníci, tak na mě jako koukali jak na blázna, že jako je vítám, když mi řekli děkuju. Tak tady prosím vás to welcome neznamená vítat. Jo, když to je ve spojení you're welcome, tak je to není zač. No ale pokud byste chtěli něco méně formálního, spíš hovorovějšího, tak můžete říct třeba that's okay, nebo anytime, nebo no problem. Hlavně to poslední, to no problem, je hodně používaný v té hovorové angličtině, jo? Takže to je docela dobrý si pamatovat. Věc, co je v angličtině trošku tricky, protože máme tendenci to překládat doslovně z té češtiny, je věta myslím, že jo, nebo myslím, že ne. Oboje je to vlastně to samý. A jak byste to řekli? Myslím, že jo a myslím, že ne. No, jestli jste to přeložili do slova a řekli jste I think yes a I think no, tak to vás budu muset zklamat, takhle to prostě nejde. Ta angličtina je úplně jiný jazyk, takže ve většině případů já nemůžu vzít českou větu a slovo po slově to přeložit, protože to v té angličtině nebude dávat smysl. Tady, když chcete říct myslím, že jo, tak v angličtině řeknete I think so. A když chcete zápor, naopak myslím, že ne, tak řeknete I don't think so. Jo, vždycky tam je to so. Co je tady tomu docela podobný z hlediska toho doslovního překladu, tak je věta jdeš pozdě. To používáme taky celkem často, prostě se máte sejít s kamarádama a jeden chodí furt pozdě, tak řeknete jdeš zase pozdě. Ale jak to řeknete anglicky? No, jak už jsem naznačila, tak to zase nejde přeložit doslovně, takže nemůžu říct jako you are going late nebo you go late. Ale tady použiju v té angličtině sloveso být, takže řeknete you are late. Jo, doslova ty seš pozdě, což samozřejmě v češtině řeknu spíš ty jdeš pozdě, takže you are late. Teďka, když vám třeba budu něco vysvětlovat, a vy pochopíte tu moji myšlenku, pochopíte, co jsem se vám snažila říct, tak řeknete aha, ale jak to řeknete anglicky? Takový jednoduchý slovo aha. Tady u toho mám skoro 100% úspěšnost v tom, že nikdo neví, jak říct aha. Většinou mi odpovědějí, že by řekli jako yes, nebo by řekli I know, ale to úplně nevyjadřuje to, co vy vlastně chcete říct. Takže když chcete říct aha, jakože to chápete, tak se řekne I see. Jo, samozřejmě to see znamená jako vidět, je to sloveso vidět, ale tady v tom případě to znamená jako jo, chápu, jo, nebo aha, chápu, I see. Taky hodně používaný. Tak, jako další v pořadí jsem vybrala frázi na zdraví. A to v těch obou významech, který to může mít. Takže jako první použití to je, když někdo kejchne a vy mu řeknete na zdraví. Tak, jak by to bylo zase anglicky? No, anglicky v tomhle případě by to bylo bless you. Jo, doslova to znamená žehnám ti, ale to je samozřejmě blbost, jo. Takže bless you je na zdraví, když někdo kejchá. Tak, a druhý použití to má třeba v hospodě s kámošema, když si ťukáte sklenicema nebo půl litrama. Tak, tady už neřeknete teda to bless you, protože jako říkat žehnám ti by bylo dost divný v té hospodě, ale tady řeknete cheers. Jo, takhle si budete ťukat a řeknete cheers. A jako poslední, tady mám takovou záludnou otázku, se kterou si skoro nikdo neví rady.
A to je otázka, what was it like? Co to podle vás znamená, what was it like? Já když tady na tu větu narazím se svýma studentama, tak mi to přeloží jako, co máš rád, nebo co se ti líbilo. Jo, prostě mají tendenci překládat to like jako mít rád nebo líbit se. Ale to like může být taky předložka jako. Jo, takže tady to doslova znamená, jako co to bylo. Což jako v češtině je nesmysl, jako co to bylo, to nikdo neříká. Takže česky to je, jaký to bylo. Jo, jaký to bylo, what was it like. Takže si můžete představit třeba situaci, že jste šli do kina na film a potom někdy díl o tom vyprávíte svýmu kamarádu a říkáte I saw Birds of Prey. A on odpoví, yeah? And what was it like? A jaký to bylo? Tak, to by byly teda všechny fráze a věty, které jsem vám dneska chtěla představit. Doufám, že vám to přišlo užitečný a že jste se aspoň něco nového naučili. Potom mi dolů do komentářů napište, jakou poslední věc, ať už slovíčko, frázi, větu, jste se v angličtině naučili. Nemusí to být z tohohle videa, může to být úplně cokoliv. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like a odebírejte můj kanál. A taky klikněte na ten zvoneček u tlačítka odebírat, ať vám chodí upozornění na nový videa a už nic neprošvihnete. Já už se s vámi teďka rozloučím, mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího videa.